Hej, zase jsme u dalšího videa dneska. Update, ano, tohle je nový, tohle je Wendigo. A... musím, že je velký update. Dnešní update, tady budeme nic všechno. A... jo, to je... tohle je moje, tohle je taky moje, tohle jsem i stavil já, to o a u. Musím říct, že tady byl neznámý host. Udají zrádce, který si myslí, že mi zničí bodyho sochu. Zničil to, jenže jak tady byl kupčá hangup, taky to pomohl opravit. To, co cením, takže co je, jako, to. Takže to bylo zrádce, který si myslí, že hej, jde mu to zničí a bude to velká preča, hej, bude to se znovu, hej, nejlepší jsou na ban na mých účtu tu a aby už nemohl dělat problémy, takže hele, vím, že jsi jako zadník, takže hej, přestaň tohle dělat, nějak dostaneš i ban zase, já neměno, takže musím mít všechno, na co ty přijdeš jako zadníku, jestli jsi to dělal ty, tak ti šopnu asi do vězení, ale to, co ty to, jdej do Minecraftu, do vězení. Už jsem to i dělal v minulých světech, udělám to znovu. Prostě byli věznici, když už jsem to i udělal, že věznici, že jo. Jenže ono je tady ještě jedno vězení, což je kravenka. Toto je nové vězení, kde bůze je vlastně jména, co tu byly. Jo. O mém jsem i dal ban, hejno plně nedělal jsem. Ten jeho syn, pak jsem se to řekl, aha, tak hejno válku za to nemůžu být, bylo to zrádce. Takže zrádce určitě věděl o... podle mě někdo viděl asi... to moje video, jak to je, že jo, když se žádný se kde začal to, že se připravoval na ten účet to daného člověka. Kdyby tomu nedělal, tak by nikdo to neudělal, takže... je, pořádný Moon usenil videa, kde prostě ej, je to špatný a je to nálekový, protože také snadno se dá všechno dělat špatně, když se to tak uznají, tak jako vězení a tohle, tak ej. Myslím si, že tohle bylo jediný, co snad to musel ubylo, a jen tak se štěpalo za mě a zničil jsi mi tu suchu, tedy tu stavu, takže ti dělá, jako, jsi jako za zemíku, jsi jich zrádce a tohle se prostě nedělá, jak budeš do basy. To je tu vajku, českou jsem udělal já, takže jo. Jako zemíkný to, ale kdyby to, já jsem natáčil hejnop, to by se ho dokázal to já, jo. Jo, a vidíš, jako zajímavé, že to je všichni, jako, na Discordu, že prostě jej, ty jsi to byl, jo. Víš co, jako zajímavé, já, jako, jsi to fakt, že jde ty, já jí zajímavé. Vypadá, že ta, to je zrada už taky třeba, jako, do hloubky, no. Plus ještě tohle, no. A on byl u těch sochy, tady tam už nebyl, že jo. Já se bavím zpětně, jestli něco zničím o tohleto. Myslím, že kupte na země opravdu ten dům, že jo? No už ho vidím, tady ten krásný dům. A už se začíná vykládat, no.
No, hodně těch hudeb vyšlo a vychází. Bože, že někdo... Vlastně to? Tudy jsem ještě nebyl. OK. Tak to je taky dobrý, jo. To se zajiším. Nebo všim, nevím. Možná. Tak. Ale tady trochu říkal, že to na ose, jo. Jo, jak je to všechno? Perfekt. Teď to je furt stejný. Jo, to je to i kamera vlastně. Takže musí jít co na hru. Bum, bum, bum. Jo, a kvůli se to kvůli tomu, že to je hodně těch entit. Kvůli tomu se to... Takhle. No, to je to místo, tady se nic nezměnilo, tady je furt stejný. Že dva tam místo s nějakou bazama. Páně asi vej, že? Oj, ta co tady to je skvělá. No. To je to, ne? Co já pak tu? Tady to buď bude, nebo ne? Či to je, to je co? Jo, tady to, tady to. Tohle je to, tady to smalý kývy. No asi, tohle je tady dvě. Když budeme sem, tak se dostaneme vejš. Počkej, se vás dostaneme tu. No, jeho dobře dojeme záma. Hej, actually! Co se si hládá v ní zemí? Já jsem tady udělal, oh, ok. Tady je... Jo, tu nic, že musí skrz to, jo. Co to bez? Co, ale to je chytrý náhodou. Jo, to myslím, že je těch pámo, ne? Pámo by to mělo být. Jako. Skrz to bez chodit. Tak a tady? By měly být dveře, že? Dětej, ne? Dvojitý? Jo, ty byl jsem takovej, jo. Kde tady ten jde nikam. Fajn. No a se tady tady nikam povedou. To je zde, ale to je jo. Ty už nikam jdou. Takže... Hezky vezu, tady zase jsou nějaký dveře. A. Je to jaká, ne? Tady je taková místa skrytá. Že jak se... Šipte? Jo. Šipnu. Že tady není co dělat? OK. Je by to co tam, ne? OK. Zajímá místnost. OK. No jo, a tady jsem se tady dole. No jo. To se asi bylo všechno, že jo, všechny možnosti. Tam už asi nic bylo. Asi se dělal se taky, že ho pocházeli. Jo, a tady vyjdeme z jiného Dua Subacums. To se musím ukázat, tady to je do ONU. Tady si myslím, že se... Tak tady ještě jsem zmínil. Ale budu zkušel by jezdit. Zajímavá tajná chodba. Už to nějak to nějak vybrá. Nevíš, že jsem. Co podívat. Tady víte, že to je pavouci. Pavouci už to sadili. Ze spoda, ok. No, tady já jsem nepoužil, tady on byl
On byl spíš ptán, no, u ty sochy, jen tady asi nebyl. Zácovský idiot. Proč je to tu už rozbitý? Aha, já mám, já musím jít to, do toho svýho domů. A jo, mám, já jdu zazvat, jaký mám nick. Já jdu. Je to tyčka. Ne? Tady. Tak se chvíli vracím. Tohle je debug. Jo, Luka. A debug stick. K to opraví, myslím, že veškeré chyby. Že pojď. Yes. A. Ještě nikde? Že kdybych tohle objevil. Vrdal. Ne, sorry. Aha. Chyba jedině mu teď tyčí. Asi jo. Já budu asi z něj nemůžu. Já jsem s tím dělat. Když já se s nima. To je dlouho žijen. To je lepší. Tak to živě, aby to... No ale se čím bombí, jo, myslím, že... Skladá. Asi hledej to možný, ne? Co už děláte nové? Jo vlastně, když zase je blesk, tak se změní není. Aha. No tady to. Tak. Tak já bych... Trochu to. Ale tak to bylo dobře. To fakt je budova. Dobře. Takže, jako zajíku, příště na ten jsem nechodně, nějak dělám pana hodně, ale hodně dlouho. Myslím, že to tak funguje, ne? Že to musím zjistit. Jo, to já se on byl až tam úplně tady. To jsou ty pece. Nebyl tam.
Jo, baš. Tady jo. Tak to je. On byl pod osokou. Že tam byla cesta. No, chutu uspěchám. No, to je velká prání a že bych mohl dobíjet most, ale to je zase naspět. No, co už. Tady se skvěká, to je můj venchat. Takže to nebylo ani kuptání, hej, no. Takže tady chodí prostě zhrát zase. No jasně. Že tu chodí zhrát zase, jak ten zase vidí, že jo, musí vlastně se. Žádný Alpiarosu jsem ani nedával. A to, že si myslím, že jsem. Ale ne, to bude jiný. No, já jsem na jiný server. IPRS, myslím. To byl ten CNL. Myslím, že. Ne, CNL? Ne, já jsem ne vůbec nedával IPRS. Po jistotu. A to je ten taky ne, myslím. Ale to jsem udělal já, jo. Kup to nebude, tohle jsem dělal já, tohle, ta získá vejka, myslím, že. Jo, a tohle jsem dělal společně. Vlastně, tohle jsem dělal já, to jsem volnil chašnou. No i to tady zničil prostě zajáce, no. Vždy. Kup to. Kde je ten tunel, jak si říkáte? Já můžu vidět, kde ten... Tohle si jiný, ne? Je ten tu ne? Dobře, já ten tu asi nejdu. Fajn. Tato byla... Plnění SMKáš. No. Já bych to asi... Ale jo, je to trochu. No. Já už vím, že ne, tady no. Jo, tu větší. Než tamhle to tady. No. Tohle je prostě z body. Z presoku. Podělal se vám to. Tady mě, hej, když to zvíře vzáce, tak to obouchává. Kurva, buď to životní projekt na tady soši, mi to zničí zase. Co nejde, jestli tohle zase nedělal, že prostě, hele, to, co jde u Muna, nedělejte nějak, někteří ty servery to banujou, ty lidi, kteří si ej, to, co vidíš u Muna, udělejte taky, ne. Mu to já se říká, nedělejte to, jo, dělám to já, dělám to jenom jo. To, že Moon tam je vždycky na nějakém serveru, třeba se dovolenou se, jak se třeba co z toho jeho jméno, že jo. Teď zprávu, to mluvím cosplay, že jo, já mám, dá se tomu říct, taková jako, že hůl, ne pořádce, ale žlutou páckou. Já si myslím, že ani z ní ničí, ani tady. Kemeket ten furt stojí. Senhe taky. Tohle taky stojí, skvělé. Takže jenom chtěl zničit tohle. Počkej, on je bude odsáhat ze zadu. Až teď se na to vzpomenu. Až to vidí kouta, tak... A já budu ještě tohle, protože aby to bylo no, ocas, on má body, body má kiači, že jo, si myslím, nebo má delší ocas,
Myslím jako tamto, co mají ty psy, že ty a co to padá. Body. Fi. Ach jo, to musím jít taky na hebe. Ono to píše, že body, ale ono je to body. Body, ne. Ne body. To je tělo, já chci body. Body je lepší. Ne, já, to je vaje. Body. Jo, kdo? Kvěník šupá. Já ji chápu. Já Jo, když ho má. Jo, je to celkem stejný, takže je... Bude pesu. Takže. A on to má. No, abych to asi začal vejš. Že nejdřív jdu. A potom abych to ještě ne. Jo. A potím už jenom ten. Já jsem si to byl ještě níž. Když ho jde na jeru. Uf. Je to tak? Je. A to... Odvě. Odvě, když je... Tady bych už dal. Jo, ty je takhle. No takhle, jak by tady už mělo začít toho, jo. No tak teď už to dostavím. Přijde chvíle. Jo boží, tady je tohle a... Yes. A kde je šest, proč jo, já to musím. Je takhle, ne? Body. Pesoku. Da. A když bych k tomu udělal krátký ten sesel.
Možná. Když ho zas, že on tam, on to má skvělý, že jo, já to už by, to fakt byl pes. Ty zase takhle. Tak to má vej. Když body má vojenček svůj ocas. Jo, je tam to místě jist. Jak no. Body. Dělám se to po letrohy, takže se tu musel dostat kuftovi. Já hned pojdu do společného chatu. Jak typa, jo, potřebuji, aby to bylo. Ty by byl jiný. Požádat se někdo obouchnul, ten zmrtvý. Takže to se udělá takhle, jo. Takže jo. Uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus. Tomorrow is so